pondělí 1. října proběhl v kulturním a konferenčním centru v Litoměřicích koncert nazvaný Vzpomínka na Afriku. Účinkovaly sbory, které se letos v létě lépe poznaly na druhém konci světa, v jeho africkém Port Elizabeth. Litoměřiští páni kluci a dívčí, pěvecký sbor Puele Cantantes a jejich jihoafričtí kolegové Eastern Cape Youth Choir. V programu zazněly skladby, se kterými sbory uspěly na sborové olympiádě, která se konala právě na jihu černého kontinentu. Trvalo to něco přes rok, začali jsme nacvičovat soutěžní repertoár před soutěží, scháněli jsme všechny možný sponzory, jezdili po koncertech a tak. Co u pánu kluku? My jsme to měli úplně stejně, vlastně rok předtím jsme nacvičovali to, co jste tady před malou chvíli mohli vidět. Také jsme scháněli finance i na oblečení, i na letenky, ale úplně nejvíc, do čeho teda ani já, ani ty nevidíme. Byla ta organizace, různá víza, povolení, a to bylo úplně největší kus práce. Největším naším sponzorem jsou samozřejmě rodiče, a těch bychom měli, těch chceme poděkovat, protože bez nich by to opravdu nešlo. Dále to samozřejmě město Litoměřice a pak firmy, jako je třeba Behak, Preo, Vekotrevo, město Berezín, In Principio, kraj Ústecký a Libor Uhlí Litoměřice. Ten bychom taky chtěli poděkovat. Výtěžek koncertu poputuje na konto litoměřických sborů a podpoří tak jejich další činnost a rozvoj.